další kus. Naše druhá část rovnou na to bude navazovat. Bude to tedy druhý díl časopisu Islámského státu, abychom pochopili tu návaznost. Ono se to bude hodně týkat konce světa dneska. A jakmile to dokončíme, tak začneme další část a to bude, že si opět řekneme nějaké klasické islámské tradice o konci světa. Dozvíme se dneska o nějakých příšerách, které údajně přijdou na konci světa, takže to bude docela napínavé. A v posledním zbylém času tedy si projdeme tu studii. Pamatujete si, jak se jmenoval první díl časopisu Islámského státu, který jsme minule četli? Ne, jak se jmenoval ten první díl? Návrat chalífátu. Chalífát, tedy ten jediný správný systém. A říkali jsme si, že Islámský stát jasně řekl, že jediným islámským státem v současnosti je Islámský stát. Všechny ostatní státy jsou káfirské, jsou to ty falešné státy, ty tyranské systémy, které je nutno svrhnout v jeho očích. No a dnešní díl se tedy jmenuje Povodeň, nebo Potopa. Potopa spíše. Je to tedy biblická potopa. My jsme si říkali, že kdybyste kdokoliv chtěli, na internetu je nahraná ta přednáška o proroku Noem a jeho roli v Koránu a celém tom příběhu potopy. To je velice důležité. Budeme na to dneska navazovat. Pamatujete si něco ze všech těch příběhů, které se tam Noého a potopy týkaly? Co bylo tak specificky islámské na tom Noém? O čem tedy ten celý Noémův příběh byl? Proč ho Mohamed používal, řekněme? Proč ho používal z nějakého důvodu? Jako metaforu čeho? Přesně tak, jo. To je ten záchranný člun samozřejmě. Všimněte si, to je klasická rétorika, kterou používá každé uskupení náboženské, které chce udržet své členy. Jo. Na minulý třeba generální konferenci taky v mormonismu tam taky říkali těm členům, pokud pochybujete, neopouštějte naši loď. Jo, logicky. Jo, stejně tak, protože to by použili kdekoliv. Protože ta loď je symbolem bezpečí. Kdo vstoupí na loď, bude zachráněn. Kdo ne, ten bude utopen. A ten Noémův příběh, v čem je teda odlišný třeba od Abrahamova příběhu, nebo Adamova? V čem je tam právě ten kontrast? Proč je ten Noémův příběh tak silný pro Mohameda? Jaký je potrestání hříšníků v Abrahamovu příběhu? No, jakoby, jo, zemře třeba v Sodomě a Gomoře, ale tak to je Lotův příběh, ale v Abrahamově příběhu Abraham vykoná hidžru. On musí utéct ze země těch nevěřících. No jo, možná nějaký ten Nimrod, falešný král, toho tam zboří, jo, nebo nějaké tyhle věci, ale že by ten jeho národ, ze kterého pocházel, byl celý zničen, to tam není. Stejně tak Adam, že jo, taky nedojde k žádné hromadné katastrofě. U mnoha těch příběhů chybí právě tento moment. Ale u Noého je. Všichni po celém světě, nejenom nějaký národ, ale celá planeta, kromě těch 8 vyvolených lidí, se utopili. A nikdo neměl šanci. Dokonce ani ten Noémův 4. syn, takže ani rod vás nezachrání. Ani pozdní pokání, prostě všichni. Takže to je něco, co samozřejmě Islámský stát musí využívat, protože to vyvolává strach, obavu a touhu se zachránit. Tak. Zopakuju jenom motto časopisu Islámského státu a důvod, proč se to tady jmenuje Dábik, pokud si ho pamatujete. Abu Musab az-Zarkáví, jeden z těch vedoucí, říká, jiskra byla zažehnuta zde v Iráku, a její horko a její intenzita s Aláhovým svolením spálí křižácká vojska u Dábiku, což je tedy město nebo vesnice na severu Sýrie. Tak.
Tento druhý díl se bude týkat hlavně náboženských skupin. V minulém díle jsme se zabývali hlavně tou politikou, jestli si pamatujete. Chalifát ustanoven, boj proti iráckému státu a jeho vojskům. Tady to bude víc laděné do toho, co je správná víra a co není. Jeden z prvních článků se jmenuje Buď to islámský stát, anebo potom. Jednoduché. Už jsme to jednou četli, si spomněte. Jsou jenom dva kempy. To bylo minulé dílo. Dobrý nebo špatný. Nikde jinde nemůžete být. A on říká, ze všech těch pošpiněných ideologií, které ovlivnily lidi po celém světě skrze tyranie, které samozřejmě byly vyvolané sílami káfira, neboli toho nevěřícího a nevíry, vždycky měli lidé pouze dvě možnosti. Buď to vybrat si pravdu, a nebo obejmout nespravedlnost a falešnost. Jo? Nic jiného není. A rozšířilo se zvláště jedno falešné učení. A to, že nikdo nemá právo na druhých vynucovat jakékoliv krédo nebo soubor morálních pravidel. A on říká, to je pravda, pokud tam doplníme to, že nemá nikdo právo vynucovat jakoukoliv víru, kromě té, kterou seslal Allah. Nemáme právo šířit cokoliv jiného. A on právě tady islámský stát velice kritizuje tu samotnou myšlenku, kterou vymysleli podle něj nějací liberalisté a falešní muslimové, že máme svobodu volby přijmout islám, nebo náboženství Allahovo, nebo Allahův systém. A oni tady zcela říkají, ne, nic takového neexistuje. Nějaká svoboda volby. Jo. A on se tady tomu vysmívá a říká, viděli jste snad někdy Noého, že by jim řekl, hele, tak máte na výběr, můžete nastoupit na loď, ale nemusíte a nic se vám nestane ani tak. Jo. Samozřejmě neřekl. A islámský stát tady toho velice chytře využívá. Oni říkají, že to rozhodnutí je na každém z nás a cílí samozřejmě na ty mladé muslimy. Když žijete v té době, v té osudové, máte na výběr jenom mezi těmato dvěmi možnosti. Buď se utopíte, anebo, a půjdete do pekla samozřejmě, anebo půjdete k nám a skončíte v ráji. Protože není tady žádná jiná svoboda volby. Ne, druhý článek se zabývá přímo tou Noého potopou. Je to v podstatě o tom odpadlictví, které se vyskytlo v době Noého. A cituje se tady samozřejmě Korán. Můžeme zkusit? Máme někdo? Máte náhodou tablet? Nevzal jste si to, nevadí? To nevadí, já to zkusím přeložit v angličtině. Je to ze Sury Hud, to si pamatujeme, že islámský prorok, verše 25 až 26. A Allah tam říká, a jistě jsme poslali Noému zprávu, aby řekl lidem, rci, ano, skutečně já jsem zjevný varovatel. Uctívejte Alláha a pokud ne, tak skutečně bojte se potrestání v bolestivém dní. Neboli bojte se toho, co přijde. A islámský stát opět říká, podívejte se na to, je tam někdy napsáno svoboda volby? Je tam někde napsáno, vybírejte si podle čeho chcete, Bůh vám odpustí taky tak. Nic takového tam samozřejmě není. Pamatujete si, co jsme si říkali, když jsme studovali ty pasáže o Noem, když jsme sledovali ten vývoj? Na co se zaměřovaly ty první, úplně nejstarší pasáže o Noem? Co byl problém těch lidí za Noého? Co bylo ten hlavní hřích? Jako ostatně vždycky v těch raných mekánských obdobích. Co podle Mohameda v začátku byl ten stívání? Ne, to byla štýlka. V začátku to bylo šíření násilí po celé zemi. Vraždění, loupení, neláska. No, to bylo v začátku. To byla ta hlavní chyba, kvůli které to je vyhlazeno. Všimněte si, v Bibli není zmínka o ničem jiném. Tam je, že šířili pohoršení po celé zemi a násilí. Celá země byla plná násilí a proto to bylo vyhlazeno. Ale Mohamed později vytvořil tu druhou teologickou vrstvu,
kde najednou jedinou vinou, kterou se provinili, bylo to, že uctívali špatného boha. A to je přesně to, co používá islámský stát. Ale ještě nad to islámský stát říká, ono není jiné možnosti, protože pokud uctíváte jiné bohy než Aláha, tak automaticky pácháte všechny ty ničemnosti. Samozřejmě. Protože šíření násilí samozřejmě není džihad, podle mě. Džihad je šíření spravedlivého systému. Naopak šíření násilí je boj proti tomuto. Nebo dokonce i boj bránění toho káfirského nevěřícího systému, který tady všude na západě máme. Tak, je tady další citace ze sury Noé. Tak, a kvůli jejich hříchům, říká Allah, byli utopeni a poté po smrti hozeni do ohně. Takže opět, dogmatická hláška, kterou islámský stát používá. Pokud to, zemřete na zemi hrozným trestem a ještě budete mít hrozný trest, ale věčnej po smrti. Jo? A není v podstatě jiná možnost. Tak. Tak, pak je tady ještě nějaká citace. Takže to je takový teologický úvod, který islámský stát říká. Poté přichází třetí pasáž, třetí článek, to je tedy hlavní téma toho celého časopisu dnešního, který se nazývá přemýšlení nebo kontemplace nad těmito verši. A on opět říká, že jedním z těch největších falešných výmyslů, těch inovací, je právě ta svoboda volby. Že v určitém století islámu, a to fázi islámského vývoje, došlo k tomu, že přišla tato bida. Máte myslí, co je bida? Bida neboli zlovolná inovace. No, podle nich. Podle nich cokoliv, co se trošku vylepší, je zlé. No. A tento termín bida je ten hlavní důvod, proč, nebo jeden z těch hlavních důvodů, proč islám odolává jakékoliv změně. Protože v křesťanství se to může dít, že jo? V křesťanství, no, v jiných náboženstvích vývoj je docela normální. Jo, po několika staletích si řeknou, tak OK, přišla reformace třeba, jo, trošku to obměníme. A i když vidíme, že třeba katolická církev nepřistoupila na tu klasickou reformaci, tak se změnila. Katolická církev není stejná jako před tisíce lety. Tisíc rok zpátky, že jo. Ale islám podle této myšlenky, podle té bidy, kterou ustanovil samozřejmě Mohamed, ty jeho následníci mění dnesky. Jakákoliv inovace je ne zlepšení. A samozřejmě narušení něčeho dokonalého, protože jestliže je to dokonalé, jak to může být zlepšeno. A navíc, kdo páchá bidu, ten si myslí, že je chytřejší než Allah. Jo? To je to, jak jsem se taky zeptal na té konferenci, tam jestli by nebylo dobrý teda vynechat z Koránu ty násilné verše. Tak jsem si hned poslech samozřejmě od té vedoucí pražské muslimské obce, že si myslím, že jsem chytřejší než Allah a jaká je to hrozná pícha, protože on ví, proč tam ty násilné verše dal. Samozřejmě, i když je nedodržujeme. Samozřejmě to řekla. Takže takové milé. Poté, a to je zajímavé, se tady islámský stát zaměřuje na archeologii. To by to čekal. A začínají tady takové velice slabé, jako záchvěvy. Ale začínají tvrdit, že archeologové opravdu našli tu nového archu. Jak až do, kdo ví, jakého století. Oni opravdu jsou přesvědčeni skrz naskrz. A tady někteří, jako další lidé z jiných náboženství, to tvrzí, že opravdu na tom Araratu byly vidět zbytky té lodi až do třeba 14., 15., 16. století našeho letopočtu. A teprve potom, když odtála všechna ta vrstva nějakého toho sněhu a ledu, která tam byla, oteplo se počasí po nějaké mezi menší době ledové, tak teprve poté to prý všechno bylo smeteno. No, jsou tam tedy islámské záznamy z těch komunit, které tam žily. Takže islámský zád ukazuje, podívejte se, příběh o Noem není žádná pohádka. Na západě, tam mám tvrdí, že to je pohádka, že tady žijeme miliony let a blablabla. Není. Až do nedávna tam byly důkazy. Teď je to smeteno, protože Allah chtěl. Jo. Ale je to skutečnost. A tímto chytrým tahem oni to spojí s tou současností, protože přece jenom nějaká Noého potopa, to je docela, že jo, dávno zpátky. Co si budeme říkat, že jo. To říkat jako malým dětem možná, tak se to hodí, jo, nebo ne. Po vlkovi a nechodí sami do lesa, jo, to je přibližně na stejné úrovni skoro už. Ale tím, že oni najednou udělají z toho něco reálného a řeknou, podívejte se, tady jsou trosky ty lodi, na kterých přežilo 8 lidí z celé planety, tak tím vyvolávají skutečný strach. Jo. Než kvůli teda, že se to tam třeba odehrává v Turecku, že jo, takže co si budeme říkat, islámský stát ví velice dobře, jaký je tam ideologický základ. Od islámu tam přežilo víc lidí.
Já, my jsme si říkali, že tam je víc těch tradic. V Koránu je napsáno, že přežilo... Tak, no nejdřív je tam jakoby 8 duší, je tam Noého rodina. To bylo to úplně první období, když Mohamed strašil. Ale později, když se k němu přidal víc lidí, tak on chtěl, aby oni měli pocit, že i ti další uctívači se mohli přidat. Takže později už je tam napsáno, že k Noému se přidali i jeho uctívači. No, nejenom jeho rodina. Což bylo důležitý tak, že jo? Protože si Mohamed by řekl, hele, tak přežije jenom moje věřící rodina a všichni ostatní mají smůlu, tak to by mu k ničemu nebylo. Tak, oni tady citují Al-Ankabut, neboli Sur Pavouk, pamatujeme si, poslední mekánská sura, předtím než Mohamed utekl z Meky. A tam opět Allah říká, a zachránili jsme jeho a jeho společníky na lodi. A tu jsme učinili znamením pro svět. Jo. A oni z toho v podstatě vyvozují, že to není jako v tom metaforickém smyslu, jo, že to je teda symbol, ale že ta loď tam opravdu byla těch několik tisíc let a že byla symbolem pro všechny lidi na celém světě, že se to opravdu stalo. Takže takhle opět dokazují tedy realističnost. A opět citují tady další suru, kde Bůh říká, a nechali jsme tu loď jako znamení, což pak nebude nikdo, kdo si to bude připomínat. No, opět navazují na to, že i v době Mohameda tam údajně ta loď stále byla. Tak. Jo. Ano, ano. Díky. Jo, já také. Já se opustím. Jo, mějte se krásně. Hezký večer přeju ještě. Tak. Čtvrtý článek má podtitulek. Potopa je zamítnutím pacifismu. Velký nadpis. Oni mají vždycky takový, jako, aby to bylo jasný. A opět, tady zase jenom celý ten článek vysvětlují, že ta potopa jasně ukazuje, že není žádný jako svoboda volby, nebo že není žádný, že Bůh jako nás všechny ušetří, i když jsme hříšní, jak to tvrdí ty křesťani, že má teda jako milost nám v tomhle ohledu. Nemá. Buď se rozhodneme dobře, nebo se rozhodneme špatně. Jo? Jiná možnost zde podle něho není. Tady dokonce to přeformulovávají a říkají. Allah doslova řekl, buď já, anebo potopa. Takže velice jednoduché. Pátý článek má název široce rozšířená ignorance mezi lidmi. A oni tady říkají, že někteří je obviní z toho, že míchají nevěřící a polyteisty a odpadlíky. A islámský stát říká, to není pravda. No. My to velice pozorně rozdělujeme. A říká zde taky, že rozdělují všechny ty jednotlivé části a ty jednotlivé odstíny odpadlictví jako takového. Já jich tady několik mám napsáno. Tak samozřejmě kufr, káfir, je nevíra, popřípadně nevěřící. Nifák, což je základ slova munafikún, jak si pamatujete možná ty, tak to je pokrytectví. To je další jakoby typ hříchu. No a pak je samozřejmě ta samotná bida. A i v Koránu jako takovým vidíme vývoj. Třeba v případě toho nifaku. Jo. Nifák, pokrytectví. Ze začátku, třeba v sůře 9, 68 nebo 63.1, trestem za pokrytectví je peklo. No, jednoduché, že? Co taky Mohamed mohl jiný říct, jo, v Mece? Vy uvidíte jednou, po smrti uvidíte. No, logicky. Ale například v sůře 4, což je sůra ženy, jestli si pamatujete, tak tam už trestem za pokrytectví něco jiného. Konkrétní penalta, neboli trest. No, nějaký disciplinární prostě, ať už dostanete facku, obyčování nebo cokoliv. Tam už za to jsou skutečné tresty. V čem je ten rozdíl a proč došlo k tomu posunu podle vás? Proč v mekánském období je trestem za pokrytectví peklo, ale v medínském už jsou to skutečné třeba i fyzické tresty? Měli moc, správně, ale měl lidi, kteří to vykonají. Vykonají, správně, to by bylo takové politické vysvětlení, ano. Tam na to se mohl jenom vyhrožovat.
lepší z dalšího i pohledu. Nejenom z toho, to je naprosto správně. Musíme se na to podívat i z pohledu toho dopadu. Jaký dopad má ten NIPAC, neboli pokrytectví, v různých typech společnosti. Jo. V klasické komunitě třeba našich pražských muslimů, nebo brněnských muslimů, což je přesně situace podle nich, a v podstatě i je situace raných muslimů v Mece. Když je někdo pokrytec, tak třeba chodí do mešity a přitom je pak tajně pomlouvá. No, jednoduchý. Nebo prostě tam chodí, ale přitom doma, nevím, kouká na pornografii, nebo si kupuje prostitutku, no, a je pokrytec tedy. Když ale je Islámský stát, ať už Medína, nebo dnešní, že jo, Mosul, nebo jakýkoliv jiný talibanský stát, Afghánistán, když byl, tam už pokrytectví může vypadat jinak, jo. Tam už to není o tom, že se někdo jde doma a tam si dělá tajný věci. Tam už pokrytectví má jiný dopad. Třeba to, že člověk zradí, že se tváří, že je s námi, ale přitom v noci jde tam a řekne o tajný stresce do města. Nebo o tom, jaký budou plány do budoucna. Což ohrožuje už daleko sáhlejší věci, jo. Z toho důvodu Mohamed samozřejmě ustanovil už větší penalty. Že? Jestli si pamatujete, to byly ty medínský básníci, co skládali nejenom poezii, ale co třeba tajně chodili do Mekky a říkali, co Mohamed tam dělá, to byl už nifák. Tak za to přijde trest, jo? To nestačí říct, ale v pekle to uvidíte. No a to už je potopa a potom peklo. A to je přesně to, co začne kázat samozřejmě teďka Islámský stát. On říká, podívejte se, není důvod zabíjet normální pokrytce tamhle v těch státech, kde je káfirský systém. To můžete dělat v rámci terorismu. Nebude to hřích, ale není to úplně super. Ale tady, v Islámském státu, kde už máme tu komunitu, tady je to velkolepým zločinem. Hrdelným zločinem. Jo, zradit. Takže z toho důvodu je tady nějaký, řekněme, posun. Tak, teď se tady, mají tady takové různé, jako, vtipné věci o lidech. Skutečně, lidé dneška jsou jako stovka velbloudů, mezi kterými nemůžete najít žádného, který by byl vhodný k jistě. Jo, takovéhle. Prostě, a že to je tedy naprosto totožné s tím, v jaké společnosti se nacházel prorok Mohamed, když začal s islámem. Oni říkají, podívejte se, ten lidi to vůbec nechápou tady. Takže tak. A říká tady několik základních těch generací, jsme se o tom už zmínili, o tom postupném odpadlictví, že jo, které je ve všech náboženstvích, se třeba to znají taky, že jo. Odpadlictví je to přirozené, to se děje ve všech náboženstvích. Na začátku přijde nějaká postava, no ale potom přijdou další lidi, ty si ho ještě pamatujou, pak přijdou další, ty už si to pamatujou jenom z vyprávění svých rodičů, no a pak už přijdou takový ty, kteří si říkají, ty ho žil vůbec, no. Takže tímto způsobem se samozřejmě nějak degraduje to náboženství. No a oni tady vypočítávají několik vrstev. Tak první generace je generace těch lidí, kteří byli přímo učeni prorokem. No, po prorokově smrti. Potom je ta další generace, což jsou ty spravedlivě vedení chalífové a jejich generace, které zase nějakou dobu trvají. A tam bylo spoustu vůdců, soudců, a vojenských vedoucích velitelů, kteří prostě byli spravedliví a zvládli to. Nejsou, ale je tady napsáno rightly guided khulafa, takže si myslím, že oni uznávají pravděpodobně jako základy čtyři chalífy. Jo? To jsou ty správně vedení chalífové. Oni je tam zatím nikdy nevyjmenovali, dokud jsem se já zatím dočet. Což ani oni se vyhejbají rádi potom. Se jinak neříkají, kde přesně, jaký král třeba v minulosti byl špatný nebo takhle. Oni nechtějí vyvolávat jakoby ten rozkol v lidi. A myslím si, že taky to Alího jméno není úplně, jo, protože čtvrtý chalífa víme, že je Alí, což je ale ta hlavní postava šítů. Tak myslím si, že to je jeden z těch důvodů, proč neradi to jmenují, protože nechtějí se zapajtat do těch sporů. Protože přece jenom byly to čtyři správně vedení chalífové, ale za jejich vlády se muslimové navzájem ale všichni povraždili. Právě jako, že jsem takový vlastně názor, na té naší jakoby pouště, že vlastně křesťanství se teda rozdělilo, ale jako, aby to bylo nějak vidět, že se opravdu rozdělilo, tak to bylo až jakoby to 1054, jo,
přejdu. Já jsem myslel, že ten, to jsem minule mystifikoval dokonce, protože jsem myslel, že ten druhý, ten Umar, že nezemřel atentátem, ale ten taky zemřel atentátem. A dokonce ve okamžiku své smrti, myslím, tak byl hrozně šťastný a zvolal, díky bohu, že to nebyl muslim a zemřel šťastný. To vyprávěj tady v sámské příběh, myslím si, že jo. Já jsem se spátil a teďka mám pocit, že jsem se minulé díval docela, že jako tři z nich zemřeli pak takhle až jako... Jo, ano. Takže tak. No ale máte pravdu, ale ono to je zase vyvolaný, nesmím zapomenout, že je křesťané, že jo. Tam jde si to první generace křesťanů. Ti byli rádi, že žijou. Celý první století křesťanství byli rádi, že nějak přežili. Že je nežrali lvy, že zrovna proti ním nebyla genocida nějaká. Když to muslimé to měli trošku složitější. Jo. A i v křesťanství, teda jakmile už došlo třeba i v tom třetím, čtvrtém století k tomu, no ve čtvrtém tedy, že bylo křesťanství oficiální, tak ačkoliv my o tom nemáme moc záznamu, tak ty různé komunity, které tam byly, ty heretikové kacíři, tak ty byly teda tvrdě postihovány. My o tom nemáme moc zpráv. A je to taky tím, že samozřejmě, když se to stalo v Římě státním náboženstvím, tak nebylo moc žádná protiváha. Třeba v Egyptě byla obrovská křesťanská vláda a teď se spolu svářili. To se stalo správně, jak jste řekla, až v 1054, jo, pravoslavné a církev, když se oddělila od katolický, když to tak nazveme. Takže tam je vlastně ten posun. Křesťanům to trvalo, než se dostali jako k moci. Když to muslimové i najednou měli. Najednou zemřel Mohamed a teď měli před sebou svět. A co teď, jo. Takže s tou mocí vždycky přichází ty problémy. A je to nevidět jakoby, i na tom případě mormonismu, jo? Nebo jakéhokoliv jiného náboženství. Vždycky, když zemře zakladatel, tak nastane malý rozkol. No, si všimneme listy apoštola Pavla v Bibli, tak tam už píše, podívejte se, tu ten zbor už, tam jsou falešní učitelé, a tamhle jsou falešní učitelé, a tamhle jsou. A teď miliony falešních učitelů, a každý káže něco jiného, teď přijde Pavel, že mezi některé ani nebyl původně apoštol, takže další zmatek. Teď jim říká něco jiného, než jim říkají apoštolové z Jeruzaléma. Takže to bylo samozřejmě složitý. No, každopádně třetí generace, ta byla ještě taky docela dobrá. To byli ti, kteří vedli džihad proti Perzii a Římu. Dobili Šam, Irák a Chorasán. Kde je Chorasán? No. To je Perzie. Chorasán. Ještě významná islámská země. Když si vezmete i posledních 20 let třeba, no. Tak vezměte, máme tady teda Šam, takže Sýrie, Perzie, Řím, jo, takže tam je Byzant. Jemen by to mohl být, ale ten byl hnedobitej, ten byl dole. To tam ještě to udělal, myslím, ještě Mohamed tam za jeho života tam vypili nějaký ty modlitebny. Tak. No jaký ještě významný stát hraje roli v moderním islámském džihadismu? Černé vlajky přijdou z Chorasánu, říká jedno proroctví. No, jaká země? Tak když to není Sýrie, Irák, ani Perzie, tak co je tam vedle dál? Vedle Iránu. Irán a vedle Iránu? To z druhé strany ještě Irák. Proč se cítili Iránci tak obklíčeni Američanama, když vtrhli do Iráku? Kam vtrhli předtím? Afghánistán. Afghánistán, přesně tak. Že Afghánistán je nazýván většinou Chorasán. Jak islámským státem, tak to tak najdeme v epištolách Usámy bin Ládina. Tak. Takže to bylo dobývání tohoto období. A pak samozřejmě ještě tady doplňuje expanze ve Španělsku. Jo, tak to byla ještě dobrá generace. No a pak už přišla generace, kdy byli muslimé etablovaný a učenci začali svobodně přemýšlet. Tady pozor už přichází nebezpečí. Svobodná debata ještě byla dobrá. Pokud se týkala těch drobností, jak jsme si měli říkali, těch, které nejsou úplně nutně kodifikované. Ale vedli k tomu, že vznikly ty strašné věci, protože najednou přišli ty učenci, že jo, a to je to, co my nazýváme tím Děkuji. Tak, no, je to jako.
opustil, učenci samozřejmě začali spekulovat a přišli s tím, s čím většinou vzdělaní intelektuálové přicházejí, což jsou věci jako demokracie, svoboda volby, svoboda vyznání úplná, jo, a všechny tyhle ty hrozný tágutovské výmysly, no, táguta toho zlobodného satana. Takže to je samozřejmě kořen toho, kdy se to začalo podle nich hrotit. No a pak už to přebírali jenom moci chtivý, všelijaký prostě ty vládaři a už to šlo špatně. Jo. A samozřejmě Osmanská říše a její rozpad to už byl jenom důsledek, který vykonal Aláh, že v podstatě předhodil západním psům, aby pocítili tu potupu a ve 20. a 21. století se mohli obrat. Takže to je samozřejmě to nejdůležitější. Tady říká opět jen z těch, cituji tady ty tradice svoje klasické, jo, kde Mohamed předpovídá, bude jedna generace, to bude dobrá, pak druhá, tak ještě třetí, čtvrtá a pak už se to začne zhoršovat. Nebo další, že okolo roku 220 hijri, 220 po odchodu tedy z Mekky, takže už se začaly šířit všechny ty možné inovace a to bylo tedy špatné, velice špatné. Tak, ale islámský stát říká, my nejsme slepí vůči různým odstínu všedi, káfirství nebo nevíry, hereze a různého odpadlictví, ale velice mezi tím rozlišujeme a dáváme každému, kdo si to zaslouží, možnost se kát před tím, než zabijeme. No, s tím, že samozřejmě pokud u většiny z nich pokud se kajou, tak mají znovu šanci. Pokud se kajou poprvé. Pokud už se káli předtím, tak mají smůlu. No a přichází samozřejmě první report, jestli si pamatujete. Minule byly reporty, vzpomínáte si, jak vypadaly? Co jsme reportážovali? No tam koho zabili oni, koho zabili jami, koho zabili ze západu. No. Přesně tak. A dobitý městečka, jo. Kde nastolili pořádek. Kde nastolili pořádek, přesně tak. Tady to někde to tady je, news, no jsem to přeskočil. Prostě reporty, pamatujeme se, dobývání, chalifa. Tak správně jsem řekl, osmouzej. Oni to opravdu osmouzej všechno. Všimněte si, tady kut o svobodě člověka. Tak kdo myslíte, že je úplně jedním z nejvíc nenáviděných, koho tady mají na prvním místě? Boj proti někomu. Amerika by mohlo káterské systémy. PKK, správně, tady má to. Tak, ale to nevadí, já jsem Jirošku. Tak, no, co to je? Víme, co to je PKK? Pak to nám to určitě ví, ale druzí, PKK. Kurdská strana pracující. Napovídá vám to něco, co by to mohlo být, to tady kurdské, ale to strana pracující, co to tady bude, čím to bude nasáklé? Socialismus. Tak, přesně, no, marxismem ještě, než to přesně tak uchopíme. Takže, přesně tak, je to kurdská marxistická revoluční strana, což je teda nejhorší kombinace, která může být, že jo? Samozřejmě pro ně. Takže oni tady říkají, jo, boj proti PKK. Při dobývání teritoria na východě Turecka, nebo východě Turecka, na severovýchodě Sýrie a severu Iráku, až k severozápadnímu Iránu se rozkládá oblast, kterou nazýváme Kurdistán, což je oblast, kde žije velké množství sunnitské kurdské populace. Jo? Jsou to klasičtí sunité, spousta z nich. Ale v roku 1970, nebo v 1970. letech, 70. letech 20. století, skupina studentů, vedená Abdulláhem Okalanem, založila komunistickou politickou organizaci, kterou nazývala Kurdistan Workers Party, neboli Kurdská strana pracujících, neboli BKK. Jejíž cílem bylo ustanovení nezávislého marxistického státu. Tady to vidíme trošku konkurence, že jo? Protože ta retorika i ty metody boje jsou docela podobné, když si to vezmete. Destabilizovat ten režim a ustanovit si tam násilně pomocí nějaké revoluce svůj systém se svými pravdami,
to mají tyhle ty dva systémy v tomhle tom trošku podobné. Jo. Erdogana, přesně tak. Je to hlavní nepřítel a kdybyste se ptali těch Turků, tak oni vám možná opravdu potvrdí, že to je snad nepřítel číslo jedna. PKK, je to teroristická organizace. Byla až do minulého předminulého roku na seznamu mezinárodních teroristických organizací. USA je vydali kvůli tomu, že pomáhají s bojem proti Islámskému státu. Když jsem koukal, a my to budeme brát ještě v těch, až to probereme se těma studiema, tak budeme brát třeba statistiky světový, tak tam docela často jsem je tenkrát viděl. PKK, oni opravdu jako dělají teroristické činy. Výbuchy, jo, všechno ty klasické věci. Takže žádný svatouštěv to skutečně nejsou. Je to promíchaný s nacionalismem, ale není to tedy zase tak hrozné, aby to skutečně byl nepřítel číslo jedna Turecka. A v tom právě vidíme tu nevýhodu. Jo. Turecko prostě, nebo jak turecká vláda, tak mnoho Turků považuje PKK, nebo Kurdy, tuhle ty, za hlavně no, nepřítele. Jako druhého hlavního nepřítele mají Bašara Asada ze Sýrie a jako třetího teprve Islámský stát. Takže oni to budou svým způsobem, hele, dokud nás Islámský stát nebude napadat a vyčistí tam ty Kurdy a Asada, ať si tam dělají, co chtějí. Jsou to extrémisti, ale přece jenom jsou to suniti, takže vlastně jsme jako tak nějak zajedno. No. Takhle oni to chladnokrevně bohužel vedou. A spousta těch dalších režimů tam taky. Saudové to je to stejný. Jasně, Islámský stát je trochu konkurence, tvrdí oni, že jsou skorumpovaný, no tak Islámský stát je špatný. Ale zase tam čistí toho Asada, nenávidí šíty, jo, tak proč je tam vlastně nenechat? Takhle oni opravdu uvažují. No je tam složitý, tam je hodně těch skupin, které navzájem proti sobě bojují. Přesně tak. A bohužel, jako Islámský stát pro ně prostě furt stále méně extrémní než Asad, nebo než šíti, nebo než tohle ty různé skupiny. Jo, takže tohle hlediska je to bohužel velice smutné. Tak, a tady on ho dokonce zmiňuje, tady pana Erdogana. Tak, 30 let zpátky PKK začala ozbrojené konflikty proti Turecku. Tento konflikt pokračoval dokonce až do roku 2013, kdy museli oznámit konec těchto bojů kvůli dohodě mezi Okalanem a mezi odpadlíkem Erdoganem. Ten je tedy samozřejmě špatný podle Islámského státu, protože to je falešný stát, tedy Turecko podle nich. Není podle šarii, takže můžeme odepsat. Přibližně před 10 lety v sousedství Šamu se marxističtí Kurdové snažili založit politickou opoziční skupinu nazvanou PYD, Demokratická unie, nebo Hnutí unie, která začala šířit a sdílet jejich káfirskou ideologii, to Okalana, nebo je tu nevěřící poloislámskou, polomarxistickou ideologii, a začali ji prostě rozšiřovat v oblasti Sýrie, což způsobilo, že džihadisté a mujahedíni se museli proti tomuto postavit. Kvízová otázka. Který vladař a který stát je z hlediska těchto džihadistů nejvíce podobný PKK a proč ho tak nenáviděl? Kdo je nejvíc podobný tomu mixu marxismu a islámu? Dva z minulosti různý státy nebo dva vladaře? Irák a Sýrie. No, Irák by trošku mohl být, ale zase neúplně. No. A Sýrie taky by šla, ale taky to ještě není úplně lončo. Ale máte pravdu, že Sýrie za dnešního Asada už nebyla tak marxistická, i když furt má ten Tobás, že jo, za sebou a všechny tyhle ty minulosti. Ale správně říkáte, tedy můžeme brát tu minulou Sýrii za Asadova otce, což znamená, kdo byl důležitější než Asadův otec, s kým byli oni v jednom státu. Egypt, takže Egypt za Násira. No, to byl ten důvod, proč ho zabili tenkrát. No, ale z současnosti bližší, úplně nejhorší z nejhorších podle džihadistů, koho potřebovali zlikvidovat a koho zlikvidovali hlavně opravdu oni, skoro jako jediný, že dobře, Asada, tak už byli. Přesně tak.
Kadáfi se svým systémem, kde nejenom, že zavedl demokracii, no, a nejenom, že ještě smíchal islám s tím marxismem a zakázal šariu, no, strašně, ale ještě se dohadoval s těma křižákama. Ještě s nimi spolupracoval a ještě, teďka jste viděli možná nedávno zprávy, unikl rozhovor, který vedl Kadáfi ještě před svojí smrtí s Cameronem, ne s Cameronem, s Blairem, kde ho varoval, že pokud Libie padne, tak začnou nejenom uprchlíci, ale začne terorismus, začnou okupovat celé Středozemní moře a přijdou všechny tyhle ty strašlivé věci. Nevšetli jste to? Vyšlo to asi před 5 dny, protože britská vláda si řekla, no, myslím, že na Inesu dokonce, jako na normálních oficiálních serverech to vyšlo, protože britská vláda normálně. No, nebo Britové prostě jako takový vypustili tenhle starší rozhovor, protože Blair už není u moci, tak mu nic bude hrozit, že jo. A Kadáfi už je mrtvý, takže taky v pohodičce, že jo. A Blair na to řekl, když se ty novináři ptali, jestli toho nelituje zpětně, tak řekl ne, že by to bylo ještě horší s tím Kadáfim, což si teda nemůžu představit moc. A možná jste teďka viděli zase, jak tam unesli někoho v Libii tenhle týden. Četli jste, islamisti zase tam udělali hrozně nějaký přepadení. Ale tak to bylo jenom takový, aby se neřeklo, že jo. Protože tam se to děje furt. Takže tak. Takže tady máme ty hlavní marxistické falešné systémy. Islámský stát neváhal být do války proti komunistickým murtadínům z PKK. Tak a bojuje proti nim na několika frontách, aby porazil kurdské komunisty jak v Iráku, tak v Šamu. Tak, tady máme nějaké fotky mrtvých PKK vojáků. Mě to fascinuje vždycky tyhle ty fotky, protože tam jsou prostě jenom mrtví lidi, nikdo neví, kde to je, kdo to je, nějaký tady dvě těla, na nic. Tak, tady máme další, ale tady jsou i fotky, jak oni stříleli, si zkoušeli zbraně. A tady se mi líbilo to závěrečné, tady to prohlášení, nechť Allah pokračuje s ponižováním sekularistických murtadínů ve všech jejich barvách a odvěd. Nebo skupinách. Jestli to oni vlastně uhání, oni vlastně si teďka berou to, jestliže oni teda říkají, že teda je jako rád jakoby zjevené, že oni teďka vlastně si berou to boží jméno vlastně do svých a osazují tu politiku. Ale oni to vždycky říkají těm, co jsem jako, nechť Allah to udělá, s Allahovým svolením se to stane. Jo? Oni to berou, že všechno jako, že Allah je opravdu potvrzuje. May Allah, jo, jako nechť prosím Allah to udělá, on mi říká Allah to udělá, no, a oni se na to velice dávají pozor, v těch časopisech to mají vždycky tak jako udělaný, tak jako hrozně pokorně se vlastně jako milí. Tak, no a přichází reportáž, pořádné reporty, podpalování posvátných budov, tak a už to začíná. Tak, destrukce nebo zničení fotoreport. Fotoreport Širku ve Viljat Ninava. Tak Širk, pamatujeme si, co je Širk? Přidružování k Bohu. Takže tohle to jsou svatyně, kde podle islámského státu lidé uctívali někoho jiného než Boha. A tady se to ukazuje, oni velice jasně říkají, no uvidíme to za chvilku. Tak první z nich je svatyně dívky, která se nacházela v Mosulu. Tady máme několik obrázků, až sem to je, jenom svatyně dívky, a tady na tom předchozím. Já vám to ukázali barvně na tabletu, ale bohužel se nás tím nahrávám, tak tam nechci radši moc šmakat. Bylo to v rovinách, když si to najdete, byla to docela hezká budova, taková svatynka. Vědci se domnívají, nebo archeologové tvrdí, že ve skutečnosti to byla hrobka nějakého starého islámského historika ze středověku, který ve skutečnosti hrozně oslavoval džihád. Ale bohužel na to už zapomněli, jak džihadisti, tak ti lidé. A začali, dělali z toho takzvanou svatyní mladé dívky, kde prostě nějak tragicky, nebo prostě kvůli nějakému zamilování, zemřela nějaká krásná dívka, oni tam pohřbili. A chodilo se k tomu hrobu, jakoby vzpomínat na to. Jo, modlili se tam pravděpodobně k Bohu samozřejmě, k Allahovi. Jako třeba zamilovaný dívky nešťastný, jo? Nebo prostě znáte tuhle ty typické ty tradiční zvyky.
označení. Takže se to stalo trnem v oku Islámského státu, protože v žádném případě se nesmí nic takového dělat. Takže to bylo první. Přichází další. Demolice svatyně a hrobu Ahmada ar-Rifajího v oblasti Al-Mahlabiya. Tak, to je tady vlevo. Tak, také velice překrásná svatyně, vždycky tam před a po. To byla tedy svatyně nebo chrám nějakého sufisty. Víme, kdo jsou sufisté? Jsou ti islámští mystikové. Jak se to často točí a mají takovou specifickou teologii, velice liberální, většinou bývají, no, berou to všechno tak. Něco jako křesťanský mysticismus, když byl v klášterech, jo, ta boží láska nás opravuje, všechno je mystické, tak podobně je tohleto. No, oni prostě věří, hodně tam zaplítají tu křesťanskou teologii, božího slova a všech podle těch věcí. A Korán spíš než jako ty zákony a podobně berou jako něco mystického, zkoumají tam ty písmena, recitují to, tančí u toho a všelijaký věci. A stali se velkým terčem tady pro následování ve většině islámské historie. Protože jsou menšina, snadný terč, občas měli docela šílený excesy, třeba jeden z těch zakladatelů se točil, hrozně rychle se točil, pak v tom posledním okamžiku zvolal, já jsem Bůh, nebo Bůh jsem já, nebo něco takovýhleho, a pak padnul. A podle něj tedy bylo cílem, aby každý splynul s Bohem. No, tak to samozřejmě můžete si představit, co to v islámu udělalo. Ono by to i v křesťanství jako udělalo kdeco, ale tam teda likvidace absolutní. Takže to zničili. Další svatyně. Tady. Šíjická svatyně. Tak. Přichází třetí část. A tady tohle je taky šíjická svatyně. Šíjité, jak jsem si říkal, to jsou ty menšinový. Co věří, že měl Ali nastoupit a tak dále. Takže tady máme tři hlavní nepřátelé. Sunity, kteří uctívají něco jiného než Boha, já rozumím tohle ty poutní místa, sufisty a šíity. Tři formy odpadlictví od islámu. Co tam chybí? Co nás překvapuje, že neodpálili? Co by třeba mohli odpálit? Kostel, synagoga, nic takového to není. Protože oni bojují proti tomu horšímu odpadlictví. Tak, přesně tak. Jo. Tak, přesně. Oni by to jakoby nechtěli dělat v filozofkách. Protože přece jenom kdyby zničili přímo kostele a synagogy, tak by to mohlo být považováno za ruhání. Co by oni udělali radši? Mě by to nezbořili pravděpodobně. Přesto nehoří. Přesně tak. Přesně tak. To je správně, co to je na myšlí, že jo. Hagia Sophia, známý dřív Matky Boží, že jo, chrám a dneska obrovská mešita. Takže to oni by s tím udělali. Vyndali by obrazy, kdyby spálili třeba, jo, tuto by kříže by zlámali, ale nezbořili by to nejspíš. Jo. Na to oni si dávají opravdu docela pozor, což je tedy hezké. Takže všimněme si, hlavním nepřítelem jsou islámští odpadlíci. Muslimové, kteří nejsou dostatečně čistí. Tak. A pořád jsou chrámy jakoby... Všechno? Ne, tam to je to. No. Tak to jsou chrámy, které jsou no, jakoby toho, pro toho Boha. Tak, máš pravdu. Bylo by snadnější tohle přestavit, jo? Prostě bych jenom řekl, tak už to není tohle. Ale to oni nechtějí. Oni právě chtějí jasně ukázat, že cokoliv, co se poskvrní tímto způsobem, tak musí být absolutně zničeno, demolováno. Protože to riziko tam je. Oni zase v islámské historii, a ono to je v jakýkoliv náboženské historii, jako můžou stokrát říct, tak podívejte se, tady teda nebudeme uctívat tuhletu paní. A stejně za pět let to tam zase bude. Jo? Lidový zvyky jsou opravdu staletí trvající. Nějaký islámský stát, ani nějaký chalifa, nebo kdo ví co, to nezmění. Takže takový místa je nejlepší zničit. Oproti těm... Když je to moc podobný, tak nevím, že by se to mohlo zaměňovat. Právě. Tak lehčí zničit, a když je to dostatečně odlišný, tak se to dá představit. Přesně. Jo, což třeba u křesťanů mám pocit, že by ten způsob myšlení byl jiný. Tam spíš ty jiné formy křesťanství, ty jiné kostely by přebudovaly na svoje kostely.
a třeba nějaký ty úplně jiný mešity a tuhle ty orientální věci by radši spořili. Tady funguje takový jiný, oni to mají prostě převrácené v tomhle tomu ohledu. Protože nejvíc se bojí právě tuhle těch odpadníků, od islámu. To je, že ho největší nebezpečí. To zase já v tom vidím právě tu ideologii těch těch komisitelů z toho Egypta, který vlastně nechtěli jakoby načinat proti západu, ale těch Egypt. Tak, přesně tak. To bylo vlastně první, to jsem možná nezmínil, o tom Kurbovi, ta první teroristická vlna, když si všimnete, tak se týká třeba právě severu Afriky. No, i v Maroku, byly hrozně v Alžírsku. No, tam byly hrozný teroristické útoky, třeba 80. 90. takhle, už se víc. Kdy se oni snažili bojovat přesně podle Kurbovy ideologie proti těm odpadlým muslimům. Jasně, už v té době byly i útoky proti západu. Týkaly se třeba různých palestinských věcí a takhle, únosy letadel. Ale byly to spíš tohohle typu. Jo. Nedělo se to, že by opravdu kladly bomby do Paříže. A ten boj, ten internacionální boj proti terorismu přišel až později. Jo. Ta první vlna byla opravdu zamířená na ty muslimy. Což je tady šílené. Jo. To je vlastně úplně to bláznovství, že jo, do kterého oni uvrhli celý islámský svět. To mají právě nastavení ty islámské fundamentalisty. Tak přesuneme se dál. Proskáčeme ten kritický článek, protože tohle bylo to nejdůležitější, co z toho časopisu, jakoby z tohohle dílu podle mě bylo. Hidžra a džihad. Aláhův posel řekl, hidžra nepřestane, dokud bude džihad. Jo, takže, pohledem sice hidžra, přesídlení, emigrace. Jo, opět, oni jsou přes jenom takové jakoby obrázky, tady vidíme nějaký vojáky, no, prostě něco z islámského státu, a citát, Mohamed říkal, dokud budeme bojovat, dokud nedobojeme celý svět, tak musí panovat hidžra, nebo přistěhování. Wisdom, moudrost. Moudrost, ne. Mudroslovná literatura. Je to taková, protože to tady takový. To bylo i v tom minulém právě dílu Chouky zabít typu. Tak, tady pozor, máme nějakého mladého ze západního světa, vzatého Evropana. Evropa, který se stal muslimem islámského státu. A co tady k němu mohou říct? To je teda šílené, tady mám dokonce napsané šílené po straně. Tak, je to úplně převrácené. Tak. Satan seděl u cesty a šel tam okolo něj syn Adamův. A Satan mu řekl, no snad přece nezavrhneš náboženství všech svých otců. Jo? A nepřijmeš islám. To by bylo hrozné, prostě drž se té své tradice. Ale on Satana neposlechl a stal se muslimem. Potom tam seděl opět a čekal na někoho, kdo chce vykonat hidžru. A řekl mu, což pak chceš opustit svoji zemi, zavrhnout svoji mateřskou zem a být jako nějaký kůň, který bude tažený prostě provazem sem tam jako nějaký splašený kdo ví co a odjedeš si dodál jenom aby si dělal něco divného, prostě bojoval tam. A ten muž zase opět neuposlechl Satana v tom, že má zůstat doma a bránit tu svoji zem. A šel a vykonal hidžru do islámského státu. Potom čekal na dalšího, který chtěl jít na džihád. A řekl mu, snad přece nepůjdeš na džihád, aby sám sebe vyčerpal a vyčerpal svoje bohatství. Vždyť budeš bojovat a budeš zabit a tvoji ženu si vezme někdo jiný a tvoje bohatství bude rozděleno. Ale on ho neposlechl a šel bojovat za džihád. Jo. Tak. A teď na konci tedy poselství. Kdokoliv udělá toto a poté zemře, nebo bude zabit, nebo se utopí, nebo bude ušlapán až k své smrti kvůli zvířatům na ježdění, tak si může být jistý, že svůj Allah vstoupí do ráje. Mně to přišlo šílené právě v tom, že to všechno, co říká ten Satan, je vždycky pravdivý. V podstatě, jo. Prostě za prvý tady on prostě absolutně odvrhne kulturu svých otců, tradici svých otců, všechno to náboženství odejde k islámu. On prostě zradí svoji zem, vlastně bude chtít zničit svoji zem, ze která ho zrodila,
bude bojovat tamhle za nějakou zem, ve který nikdy nebyl tenhle Evropán, kdo ví odkud je, z nějakého Rakouska třeba. A pak po třetí, že prostě bude někam úplně se zlikviduje, bude bojovat za nějaký nesmysl. Ale tady je to tedy schválně podané, že Satan ho láká. Mě to připomínalo hodně to, jak Satan lákal Abrahama, aby nebyl nezabil svého syna. Nezabije ho, ale ne, ty seš Satan, zabiju ho a budu poslouchat Boha. Jo? Jednoduše převrácené vlastně. Takhle můžete napsat cokoliv. Napište ty nejhorší věci, pak řekněte, že to říká Satan a, a je to vyřešeno. Tak. Opět další článek, který se jmenuje Potopa nevěřící. Tak to asi poskočíme. Ne, pozor. To je velice zajímavá věc. Tak to jsme chtěli. Mubahala. Tak, poslední věc ještě z toho časopisu. Tak to stihneme, měli jsme. Mubahala je okamžik, který v islámské historii velice známý. Když Mohamed jednou se svářel s křesťany, tak vymyslel způsob. A on řekl, uzavřeme mu bahalu. No a poté tedy nějakým způsobem se to rozuzelo. Je to posvátná smlouva, kterou můžou mezi sebou uzavřít dva opoziční tábory. Pokud se absolutně neshodnou a není způsob, jak ten problém vyřešit, tak si podají ruce, a slavnostně přísahají. Ať Allah požehná tomu, kdo má pravdu a zničí nebo zabije, úplně zlikviduje toho druhého. A ať se to stane do měsíce nebo do roka maximálně. A takovouhle smlouvu oni uzavřou a věří se, je to tady posvátná smlouva, že se to opravdu stane. Jo. A islámský stát říká, tak jo, my v tohle to věříme. No, oni to tady potvrzují. Hrozná část tady toho článku je založená jenom na tom, že dokazují, že to opravdu je islámské pravidlo. On to tady údajně Mohamed si udělal s křesťanama, sunniti tvrdí, že ty křesťany potom se radši utekli před tím, šíti zase tvrdí, že do toho šli a že Alího rodina jeho osvítila, oni padli na kolena, vzali se křesťanství, takže oni se v tom nějak neschodnou moc. Každopádně islámský stát říká, že to udělal s několika různýma skupinama. Říká, podívejte se, šli jsme tady a udělali jsme to, šli jsme tam, udělali jsme to. A pak říká, podívejte se, co se do roka a do dne stalo. Samozřejmě islámský stát tam v těch oblastech vítězil. Oni to pak pokračují, ono se to hodně rozšiřuje v těch dalších dílech. Jo? A oni na tom hodně staví. Že v podstatě podívejte se, sám Allah skrz tu Mubahalu potvrdil, že my máme pravdu. Jo? Takže to je taková zajímavá věc. Tak, asi situation... To není nějaký mír nebo něco takového, to je prostě jenom, že se rozejdou a pojedou dál a prostě to za rok. Může to být tak, a nebo záleží, když je to třeba město a město, tak tak, ale dost často se může i přestat. Protože prostě to špatné město najednou třeba napadne epidemie a všichni zemřou. Jo? Nebo pokud se dohodnou dva lidi, třeba já a ty, čemu jsme se hádali, tak prostě jeden z nás jenom zemře třeba. No, to chápu, oni to připodobňují k těm jiných městům. Tak, oni ne všem, protože oni nedělali Mubahalu všude, ale s některýma těma protivníka ideologickýma to takhle udělali. No, a poté ukazují, jak ti nepřátelé dopadli. No, oni nespecifikují přímo, kolik z toho bylo jiných úsilí, ale berou to jako tak posvátně, že jo. Tak. Jo, tady to vidíme. Prostě dlouhé články o tom, jak se to tady nakonec povedlo a proč. No, tady vidíte další stránky všude. Kontemplace, jak to teda dopadlo a proč to tak dopadlo. Tak. Jeden z předposledních článků, opět slovy nepřítele, poznáme politika. Kerry. Ne. Pravděpodobně ono to ani moc vidí, jak je černobílej. Kerry je úplnější. To je McCain. Senátor McCain. Tak. A to je teda hezká věta. 12. června 2014 křižák John McCain přišel do Senátu, aby tam začal mluvit o vítězstvích islámského státu v Iráku. Bohužel však zapomněl, že právě on byl ten, kdo se účastnil invaze do Iráku a kdo byl spouštěčem a jedním z důvodů požehnané kampaně, které se nám dnes dostalo. Jo? Takže islámský stát tady doslova do písmene obvinuje jeho, nebo v podstatě přičítá mu tu zásluhu, že on a ta irácká válka a všechno tohle bylo to, co umožnilo tohle obrovské dobro jménem islámský stát v vozovkách.
Takže mu jsou vděční. No. Jsou mu v tomhletom vděční. Oni berou jako hroznýho křižáka, ale v podstatě říkají, podívejte se, jo, vy jste udělali tohle a podívejte se, jak to dopadlo. Teď tady je ta jeho zpráva. Tak, novinky. Jo, novinky, opět tady vidíme nějaké hrozné vraždy. Mujahadžíni zadrženi, zabiti, policie se vzdala. Ramadán, požehnaný měsíc. Teď tady vyjmenovávají, jaký přesně den se to stalo. Tady máme kamenování, požehnaný Ramadán, tak kamenovalo se tady, kdo pak byl ukamenován, nějaká žena za cizoložství, to je div. Tak, samozřejmě si pamatujeme, že v Koránu kamenování za cizoložství není, ale máme přece jenom tradice, takže vždycky se to obejde. No a pak tady máme pár článků o tom, jak Islámský stát pomáhá sirotkům. A podívejte se, má tam na nich ruku, na té jejich hlavičce, takže jsou hrozně hodný. A... takže Islámský stát vlastně hrozně pomáhá. Tak. Potom je tady pár zpráv o tom, jaký divize zajaly. No, opět úspěchy. Poté je tady nějaká reklama. Reklama na další díly Islámského státu a na celou, na ještě ty jejich další časopisy. Takže opravdu přesně ve stylu toho. Bez džihádu není života. Jejich hlavní vyznání tedy. Tak. Aláhův posel Mohamed řekl. Uděláte invazi do arabského poloostrova a Aláh vám dovolí ho dobít. Poté uděláte invazi do Perzie a Aláh vám dovolí ji dobít. Poté uděláte invazi do Říma a Aláh vám dovolí ji dobít. A potom budete bojovat proti Dajjalovi Antikristovi a Aláh vám pomůže, abyste ho porazili. Tak, tím končí druhý díl časopisu Islámského státu.